budem se veselit, všetci zaspíváme. Jsou tady maškary. Kde jsou maškary? Je tady Libuša. Libuš, no nic. Je tady, už jsem vás chtěl poslat dom, ale je tady Libuša, takže ona nám zavěští, jak to dneska bude vypadat. Nerozumíte, já ji rozumím. Maškary to včera přehnali a zaspali. Takže maškary tady nebudou. A leda, že bychom jim dali nějaký projímadlo, nějaký zaklínadlo. Naučím vás zaklínadlo a to, když všichni budete křičet, tak třeba přijde. Jsou tady maškary? Nejsou, tak to říkáte blbě. Ale ještě mě napadlo, kdyby tady někdo z vás měl třeba šlivovičku a my bychom ty maškary nalákali na šlivovičku, třeba by se to povedlo. Maškary, doníte! Máme šlivovičku, dechovičku! Velevážení sousedi, začíná veliký průvod, který půjde až na městečko, pokud v tým mrazu neumrznem a pokud budeme mít dosti sil. Ještě že tady máme jedno zvíře. Libušo, jaký zvíře je tady důležitý? Ty v tom momentě. Medvěd. Hroch posvátný. Hrochu ukaše. Libušo, to není žádný hroch, to je normální kráva. Libušo, ty se spletla. Vypadalo to včera jako hroch. No nic, krávo, máš, co bys nám dala zemínka napít, ať můžeme jít na ten kohé průvod. Ať se bude otá rozum. Je to opravdová šlivovica? No chcete, jdíte ke krávě, ale jak vás bude víc jak pět, tak končíme. Tak pokračujeme dál, maršem pět! Vyřešíme. Libuša se spletla, kola jsou v pořádku, jsme to zkontrolovali. Kola jsou v pořádku, prý se tady stalo strašná tragédie, tak proto tady stojíme. Dostali trošku pusy, alebo to jsou...
Děti, zavřete si oči! Tomu není víc než 18 let! Buď a ty, zavře oči, stáhne čepicu přes uši, anebo jde dom. Protože tady se teď budou dít strašný věc. 4 neděle masopust! A jak vy smějete mě zapust! 3 neděle do 52! Když bych měla moža už! Když bych měla moža už! Jsou to pany ctnostné, krásné a jak jste slyšeli, i zpívat umíjo. Je tady snad nějaký odvážný věc, které by je chtěl poznat blíže? Co, pane? Stačí mě dát 500 korun a já mu to na chvíli domluvím. Tam se hlásí! Tam se hlásí, tak ho ber! Nosné, že mají něco, co jiné pany nemají. A teď prosím opravdu těm dětem zavřete oči. Já nic nemám! Oči, ukážete, co máte? Jedno prso! Pozor, Pavle. Pusy mrostou! Protože jsou dlouho na sluníčku. A holka, ukážete ještě něco jiného, co máte? Potykvaní. Když vám to neukážem. Nejkrásnější kost, my vám je ukážeme v plné síle.
že mají knírek nebo fosky, toho si nevšimejte. Olympijská vítězka Eva Samková má taky knírek. No a nikdo se jí nesměje. No, tak. Dejte nám nějaký penízky do vozíku. Nejlepší byla cigánka. Jolanta. Děkáčem. Naši krásná koza, ale krásná. A já koupím zvedat nohy. Kozo, hop. A umím jim stačit. Kozo, hop. A dobrý tanečky. Až uvidíte, jak kolo tancuje, tak je to jak vidíme to komínu. Čer, jak umí odpasit kolotí. Čer, ti umí odupat. Čarodějnice, pěno v každé ruce, kouzá v každé noze. Čáry, máry, elektrary. A další máme. Zuby v kapse, to pro jistotu. A malej vlček, který je s tím velkým vlkem. Kopila, prosím, běžte dál. Kopila, čurá 3 metry okolo sebe. Kopilo, vyčuré se. A je tady tanečnice Tornado Lee. Je tady hodně věcí, které nejsou úplně dobrý. A kdo za to může? Medvěd! Třeba, například, Mariánský údolí jsou malý kapři. Kdo za to může? Medvěd! Leto v zimě nebyl sníh, kdo za to může? Medvěd! Kdyby si jich byl, stejně by nebyl odklízený, kdo by za to mohl? Medvěd! Letos nebyl mráz, kdo za to může? Kdyby mráz byl, kozali by jsme sami, aby jsme s mrazem problémy, kdo by za to mohl? Medvěd! A proto medvěda co? Zaselíme! Proto tady máme myslivce Lišeckýho! Je to myslivkyně Lišecká a tato medvěda zaselí! Trefte se do medvěda! Zaselte medvěda! Trefte to správnýho! Kde se ten medvěd? Teď on za to nemohl! Když my jsme rádi, že tady nebyl sníh! Když my jsme rádi, že se tady musí! A ty kapři je z toho malý, oni dorostou. Kapři jsme to přehnali. Nemá tady někdo živou vodu? Já mám trochu divé. Tak to medvěda oživte. Oživování medvěda. Se skoro povedlo. Akorát první rady dostali Šivovi co do oka. Zítra doktorovi borová voda. Mere dožívá! Děkujeme vám, že jste přišli a děkujeme našim sponzorům. A největší sponzor dnešního dne byl, byla to Radica Liště! Kdo se zatím zadá s verunama na zadku, znát Liště, protože skutečně Radice nám dala 185 korun, aby jsme si koupili něco drobného. Už je toho na sobu, co nám dále, že máme te starý dítě prodáme. Hercům, hercům, čvercům, starý dítě na sobě, tak se zvím.
tu herce žerců, tají dítě na kopetách. Piva a slivovice, bylo nám dobře při muzice. A na komando všichni, ve jménu piva, vína i slivovice, bylo nám dobře při muzice. To bude veliké funus dneska. Tak mě připadlo to nejtěžší kolínko, už vám mám oznámit, že je všemu veselý konec. Naša kačenka, která nás tolik veselila, už je chudera s hůlo bradou. A já mám tady držet to truchlivo debato. Já tady mám své mlíku s cipelným řečňováním vám vytahovat sloze z očí, napsal Stráček Svoboda. Hrozně špatně se to říká, ale já to teda přečtu. Prosím vás všechny, holehčíte mě to úloho, a zkuste na komando brekot sami včil. Teď! Já vám řeknu, že velice pěkně plačete. Kdo je nezaměstnovuje, ten mi domluvím v krematoriu nejako prigošku. Se koně bojím, já se koním.